Tak já v první řadě musím pogratulovat domácím dobrému výkonu a k jednoznačnému vítězství, byli jasně lepší. My jsme vstoupili do utkání, myslím si, velice aktivně, 10 minut jsme byli více než vyrovnaným soupeřem. Vypracovali jsme si dvě ložené šance, když jsme nedali, pak jsme dali po jejich chybě góla na 1-0. Tam si myslím, že se zlomil zápas v našich hlavách, že v tom momentě moji svěřenci naprosto si mysleli, že dají asi 6 gólů, což bylo samozřejmě nereálný, a přestali dobruslovat dozadu a Kladno převzalo veškeré otěže a celý zápas se pokoušasně dominovalo. Tak my jsme se na ten zápas chtěli dobře připravit, dlouho jsme nehráli, nějakých 17 dní jsme byli bez zápasu, takže opravdu jsme k tomu chtěli přistoupit zodpovědně, ale jak říkal kolega, začátek z naší strany nebyl dobrý, dostali jsme gola, prohrávali jsme. Těch prvních 10 minut opravdu nebylo dobrých od nás, ale potom, jak jsme dali na 2-1 ve druhé třetině, jak jsme přidali na 4-1, tak do té doby ten náš výkon nebyl špatný, potom se to trošičku narušilo těma vyloučeními, ve druhé třetině jsme měli asi 5 vyloučení, takže tam to nebylo z naší strany úplně ono, ale ve třetí třetině jsme se vrátili k tomu hokeji, který jsme chtěli hrát a vysoko jsme vyhráli. Tak samozřejmě pleky, na ledě jste to viděli, samozřejmě pleky nám strašně pomůže i v kabině, takže zkušený hráč je radost na ně koukat. Každý okamžik na tom ledě prostě ví, co má udělat a je to i strašná pomoc pro ostatní kluky, pro tomu z toho máme mladší a to, takže myslím si, že ty mladí kluci se od něj můžou parádně učit. Tak je to samozřejmě pro nás je to po 40 letech účast ve vyšší soutěži, že jo. Los nám nalosoval Kladno, že jo. Pořád tvrdím jednu věc, že my jsme neměli hrát s Kladnem, že Kladno tady nemělo být v téhle soutěži, ale bohužel tak to je. A samozřejmě pro nás to byl svátek a ještě i právě umocnění tím, že mohl nastoupit Tomáš Plekanec. Mrzí nás, že nemohl ještě nastoupit Jarda Jágr, že jo, samozřejmě. A je to i pro naše fanoušky svátek, jo, samozřejmě. Trošku mě mrzí ten náš výkon od dvou třetin, řeknu, kdy jsme prostě hráli špatně, ale zase na druhou stranu, buďme realisti a my jsme si ten zápas užili, chyby si rozebereme a uvidíme, co bude dál.